Máme tady článeček, že ze zastárnutí buněk možná může jemná genová disbalance. Jo? A že tady vlastně, o čem se bavíme, je to, že samozřejmě tady jako takové to téma věčného života, zvrácení procesu stárnutí a tak, tak což jak krásně demonstruje tady tenhle ten memísek, co to k tomu Laďa dal, tak vlastně je takový, že se o tom jako tak nějak píše pořád a furt se dělají nějaký objevy, nějaký pokroky v tom, jak ten proces toho stárnutí poznáváme a vlastně vždycky takhle jednou za čas přijde nějaká novinka, která zase, jako když si ji přečtete, tak si řeknete jo, takže ono je to ještě složitější, teda, sakra. A vlastně tohle je tak trošičku jednou přesně z těch novinek, kdy jako zase jako rozšiřuje to pole vnímání toho problému, kde jako zjišťujeme, že jo, tak ty aspekty, které jsme znali do dneška, že tady máme nějaké replikování těch buněk, že jo, ten proces, který se postupně nějakým způsobem se vlastně jako v úzovkách opotřebovává, takže jako tady je nějaký vliv, tady byl nějaký vliv, a tak vlastně takže je tady ještě další vliv, že jo. A ten vlastně, co to má být, je to, že když vy máte právě, ono se to trochu týká i tý opotřebení těch buněk, já jsem teď chtěl říct v rychlosti ten termit pro to a nějak nešlo přes jazyk. A vlastně, co se tady děje, je, že teda máme nějaký DNA, v tom máme nějaké informace, ty se nám potom překládá do RNA a z toho pak vlastně jako to fakt funguje jako ty stavební plánky pro ty naše buněčky, jak co mají dělat, jak se mají skládat, jak se mají obnovovat a tak dále, a tak dále. Velice zjednodušeně řečeno, spěcháme, fase umírá počítač. Takže se to shrnul dobře. Tak a v podstatě, co se tady děje, je to, že tady vzniká tenhle ten transkriptom a v něm se vlastně vytvářejí ty příkazy k tomu vytváření těch proteinů. A to, co se tady děje, je, že ten mechanismus, anebo jestli to shrneš líp než já. No, dobré, takže keď potrebujeme v bunke hocičo vytvoriť, tak jak asi všetci vieme, máme genetickú informáciu, v ktorej je všetko zapísané, to je DNA. Z nej to nejde rovno na RNA, ktorá slúži na prepis už pak do proteínu, z ktorých sa skladáme. Je tam veľa medzikrokov. Ako som pochopila tú štúdiu, je to, že daný prepis z DNA do úplne prvej RNA, ktorá sa prepíše, absolútne celý ten gen. Ten gen neobsahuje len informácie na daný vznik proteínu. Je tam strašne veľa iných informácií, ktoré pre daný proteín s danou funkciou nepotrebujeme. Takže pri prepise DNA na tú úplne prvú DNA, to je vlastne ten prvý krok, a tak v tom druhom kroku nastáva zbavovanie sa informácií, ktoré nepotrebujeme. Takže daná RNA sa takzvane štiepí, alebo sa dokonca na ňu ešte pridávajú nejaké veci. Ale hlavne tam ide o štiepenie, pretože celý ten gen je, a to myslím, že sa učí už aj na stredných školách, že je zložený z takzvaných exónov, exóny sú tie, ktoré nesú informáciu, a introny sú jak keby mŕtve časti génu. Asi takto to môžem povedať. A tie introny sa práve vystrihujú. Lenže ten výstrih intrónov môže prebiehať do rozličnej miery. Mhm. A ja si to predstavujem tak. Keď je bunka mladá, lebo ešte len vznikne, tak dané proteíny, ktoré tvorí, respektíve tie RNA, z ktorých sa tvoria proteíny, sú hodne dlhé. Jo, takže ona tam nechá veľmi veľa informácií z tej úplne prvej RNA. Kdežto stará bunka mi príde podľa tejto štúdii, urobí to, že tú RNA úplne skráti.
nechat tam méně informací, ale stále z těch informací jsme schopni poskladat nějaký ten protein, že jo? Protože ak by to nebylo tak, lebo pochádza ku chybám, takže keď sa daná RNA naštiepí špatně a vznikne nefunkčný protein, tak on je automaticky jako v tej bunke zneškodněný, jo? Ja. Nebude tam jednoducho dlouhou dobu, nevydrží tam. No to bylo právě to, jako co jsem se pokoušel nějakým způsobem zjednodušit pro to pochopení, že ono, a mě teď jako, jak o tom mluvíš, tak mě napadla paralela do procesorů v počítači, protože tam máš vlastně ty třeba, nevím, 32-bitový vlákna, tady bych si to představil, jako že to tím člověk feeduje ten procesor, který z toho dělá potom ten výstup, jo, ale to je asi, to by bylo zbytečně komplikovaný, ale ono v podstatě jo, vlastně tady je celá ta informace, že jo, ta se nějakým způsobem zredukuje podle toho, co ten proces potřebuje. Prosím ano? tě, máš nějaké obrázky? Nejsou tu k tomu, ale počkej, ono něco bylo v té studii, že jo, tam byly vlastně ty... Ne, tu studiu, víš co, ta studia sem, respektive ten článok nepríde mi úplně extra. Úplně zjednodušený obrázok ti pošlem. Mm-hmm. Protože hlavně ta molekulární biologie se bez obrázků nedá pochopit. I toto je například ten najjednoduchší obrázok, jaký může být. Máme exóny, máme introny, exóny jsou kodujúce, introny jsou nekodujúce. Pošlem ti to na Facebook. Jo. Obrázok, tak jim ho pošli. Takže dochádza ku tomuto štiepeniu prvej RNA. Sa nechcem vyjadrovať, lebo už neviem, jak sa tie RNA jednotlivé volajú, tá prvá, druhá, tretia, 85. Je tam obrázek. Toto je dôležité na to pochopenie, jo? Takže máme informáciu z DNA, ktorá obsahuje viac vecí, ako ktoré potrebujeme. Koniec. A toto štiepenie prebieha... Ja to tak chápem, že prebieha veľkej alebo malej miery, ak chápeš. Tie introny sa stále musia z tej RNA odstrániť, ale ja mám pocit, že to môže dokonca zobrať aj z tých exónov. Plus, podľa toho, jak zostriháš RNA, podľa toho sa ti vytvorí proteín. Jako bude mať, aspoň neviem, nech ma niekto opraví, keď si to pamätá. Ja som... Právě má to mrzí, že jsem na to nemala víc čas si to zopakovat tyto věci. No jako takhle, já jsem tam pochopil to, že vlastně jako tím, jak vlastně jako jak tam postupuje ten věk, tak v podstatě se stává to, že vlastně ten organismus tam začne vystřihávat víc a víc těch informací vlastně. Já to tiež chápem takto. A jo. Máš menší takzvané malé gény. Tak. Jo, že vlastně gény, ano. Malé gény. Jo, že vlastně jakoby to je to, co tam pak hraje tu roli, že vlastně ono to začne jako chybně vlastně vystřihávat víc a víc těch důležitých informací a tím pádem vlastně pak dochází k tomu větším opotřebení těch buněk, protože vlastně nejsou třeba tak kvalitně postavený, protože jim chybí nějaký ty informace a zároveň třeba nevydrží tolik dlouho, protože tam chybí nějaký jo, takže vlastně ta chyba je v tom, že prostě to jakož mylně vystřihává víc, než by mělo v podstatě. Jakože ten prepis z DNA až na samotný protein má viac krokov a ty kroky sa... Já to berem tak, že čím je staršia bunka, tým sa to viac jako ojebe. No jasně, no což je vlastně... Že, a ono potom tam vzniká, že tím, jak se to, když zůstane u té retoriky ojebávání, že když se takhle víc prostě pokazí, tak prostě když se ten proces opakuje četnějc, že jo, tak vlastně ty výsledné tkáně jsou vlastně, že jo, ztrácejí na té kvalitě v podstatě, což jako tohle mi smysl dává, a vlastně pak jsem tam narazil do té fáze, kde oni mluví o tom, že kdyby to jako případně měli napasovat vlastně do nějakých těch už známých poznatků a toho, jak my s tím pracujeme a jak se vlastně i pracovalo na tom, jak by se to mělo v uvozovkách zvrátit, tak oni tam začali mluvit o nějakých prostě věcech, které já už nerozumím. Že to je už úplně nad moje jako chápání toho, jako toho problému, že takhle hluboko v tom absolutně nejsem. Já jako chápu to, že jako oni se chtěli zaměřit na to, že by nějakým způsobem v podstatě jako tam buď jako dodávali to RNA z nějakého uchovaného v uvozovkách záznamu, že teda by se zachoval v nějakém čase to, jak to má vypadat správně,
a to by se postupně obnovovalo, což to jsem ještě pochopil, ale pak už, ne, ale pak už jakoby nechápu ty procesy a to už tam už se ztrácím. To už prostě to je bivá. Ale konkrétně, víš co, konkrétně nevím, o čem úplně konkrétně hovoríš, ale podle mě to je aj docela jedno, lebo to je, jako je to extrémně komplikovaný no, problém. Tak. Já ti pošlem, já jsem si našla velmi pěkné video o tom, jak bunky stárnu. A zase ti ho pošlem na Facebook, takže můžeš jim to tam potom poslat. Ale to není nějak prekvapujúce, hej? A ani nevím, kdo by povedal, že vážně. No jasné, pre boha, čím je ta bunka staršia, tým je prostě chudina, viac opotrebovaná, jo? A záleží na absolutně každom jednom procese, mimochodom nielen, které se odohrávají v samotnej bunke, ale v samotnom organizme, jo? Takže znovu, tak jak jsme si už hovorili aj tady viackrát, že keď chceme vytvoriť ty umelé organizmy, absolutně najlepší spôsob na ich tvorenie je, keď netvoríte jeden jediný organizmus v tej skumavočke na Petriho miske, ale keď vytvoríte viac tých organizmov, jo, takže vytvoríte organizmus, nie orgán. Prečo? Pretože pri tvorbe našich, ja neviem, dajme tomu, že sa budeme zameriavať na obrat lovce, tak tie bunky vedia, kde je ľavo, kde je pravo, kde je hore, kde je dole. A u rastlinách absolútne, jo, rastliny absolútne dokážu vedieť, určiť, čo je ľavo, čo je pravo, čo je hore, čo je dole. Ale vedia to aj naše bunky, takže oni sa podľa toho pak vytvoria. Podľa toho sa vytvorí srdce, čo je okolo neho. Podľa toho sa vytvorí žalúdok, čo je okolo neho. Takže všetko so všetkým extrémne súvisí. A jeden bod v tom videu bol aj ten, že keď jedna bunka začne stárnuť, pretože to, čo vieme, s čím sa spája stárnutie jako na tuty, je, že naša DNA sa skracuje. Naša DNA sa skracuje s každým jedným skopírovaním kvôli mechanizmu, akým to kopírovanie prebieha. Mechanizmus nám nedovoluje skopírovať celú DNA. V určitých typoch buniek existujú enzymy, o ktorých ste určite počuli, telomerázy, ktoré pridávajú časti na konci DNA kvôli tomu, aby sme boli schopní zreplikovať celú DNA. A to je hlavne u tých kmeňových buniek, ktoré potrebujú, snáď sa nemýlim, ktoré potrebujú absolútne celú genetickú informáciu. Tam nemôže dojsť ku tomu, že no tak ako, tož co, tož som neskopírovala kus info. Ne, tam sa potrebuje skopírovať tá info absolútne celá. Takže tam sú tieto enzymy, lenže tieto enzymy nie sú vo všetkých našich bunkách. A práve preto sa naše DNA, kvôli mechanizmu kopírovania, sa naša DNA skracuje a skracuje. Tieto bunky tým pádom oni dojdú do bodu, kedy sa už prestanú kopírovať a zomru. Ak je náš imunitný systém OK, tak tieto mŕtve bunky sa zjedia. Jo, oni sa sami zabijú, dochádza ku apoptóze, takže tá bunka sa zabije sama seba. No a tie časti z nej sa náš organizmus je schopný nejak vstrebať. Čo som z toho videa tak nejak pochopila je, že čím je organizmus starší mimochodom, tak tým dochádza aj ku zanetlivým reakciám, ale to už je príbeh imunitného systému. A práve ten imunitný systém, keď je slabší a slabší, tak tieto odpady z tých buniek, ktoré už proste sa vzdali, nie že sa vzdali, ale bohužiaľ museli zložiť zbrane, tak on ich nejakým štýlom nezlikviduje. A toto vytvára ešte väčšie zánety. Tak nejak som to pochopila. A tým pádom ten organizmus celý stárne. Ale pozor, keď začne tá jedna bunka sielať signály do okolia, že hej, chlapci, ako ja to balím, tak chemickými signálmi to dáva vedieť všetkým okolo a tie bunky okolo tiež
Na to pomaly jasne. Začnu srať, jo? Proste, no tak sa na to všetci chlapi vyserme, jo? Keď jeden otvorí pivo, no tak ďalší piati otvoria pivo, hej, na tej stavbe. Takže, tak nejak som to pochopila, že keď jedna bunka je v prdeli, tak odrazu sú v prdeli aj tie ostatné, jo? Takže je to hodne taký mechanizmus. Jaký? Jak sa volá ten mechanizmus, že jedno, druhé, tretie? Posloupnost? No hej, jo. No ale je jako ta kaskáda, jakože potom to vyvolá, že jo. Jo. Tolik nejnovější novince na kanále Vidátor. Pokud se vám video líbilo, dejte like, koment nebo přímo odebírejte celý náš kanál. Pokud se vám něco nelíbilo, hoďte to taky do komentáře a my to do příště vylepšíme.